Rádio Republika. Stručný přehled zpráv. Kardinál Duka obdivuje hermafrodity. Nové dotace pro Čapák. Okamura bez munice. A v Brně se taky něco stalo. Rádio Republika. Z domova. Vědci objevili nový druh hermafroditního červa, který dokáže oplodnit sám sebe. Kardinál Duka, toho času vyšetřován policií, v tom vidí spásu moderní církve. Z domova. SPD neprošel zákon o nutné obraně. Tomio Okamura nechápe rozhodnutí ústavního soudu, podle kterého nelze zastřelit člověka bezdůvodně. Pane Okamuro, co říkáte na zamítnutí vašeho návrhu Můj dům, můj hrad? Harry! Jdu do baráku! Z domova. Andrej Babiš slaví. Členové trampské osady Čapí hnízdo aktivovali internetové roboty a dokázali podat i několik tisíc žádostí o kotlíkovou dotaci za minutu. Pro komisaře Olafu chystá premiér drobné občerstvení, houbovou polévku, smažené šampiony plněné dušenými liškami a další houbové lahůdky. Aleně radí Malina Obrovská. Je-li senát plný špíny, podpoř strejdu z Vysočiny. Zvenkova. Delegáti brněnského volebního sněmu zvolili předsedou politického hnutí Trikolora jediného kandidáta a zakladatele Václava Klause mladšího. Za doprovodu tří obstarožních majoretek, kutálky Trikolorianka a asi 15 důchodců se zvolený panker nechal slyšet. Já bych rád vrátil Čechy Čechům, těm stejným Čechům, kterým je můj tatínek rozfofroval. Děkujeme. Paradox týdne. Preference ANO rostou rychleji než důchody. Aktuálně. Americká policie musela přerušit automobilovou honičku, protože nová policejní Tesla se během zásahu vybila. Ohleduplný zločinec však zastavil na nejbližší čerpací stanici, kde se občerstvil a počkal, až strážci zákona vymění baterie. Donald Trump nyní ruší úsporné opatření, které nařizuje využívání výhradně nočního proudu a nově bude možno policii nasadit i přes den. Rádio Republika. Od mikrofonu se loučí členové Divadla Republika, kteří na vás čekají 14. října a 24. října v Rock Café v Praze. Honzíku, pozvi taky diváky. Přijďte. Rádio Republika. Informace, které se nikde jinde nedovíte.